No ale tenhle zápas se hodnotí jako těžko, no. Prostě tak, jak říkáš, je to o tom, že měli jsme tam nějaký momenty, které byly opravdu dobrý a první půlka nebyla úplně špatná. V podstatě třeba ten fake field goal, který jsme hráli, asi zlomil celou tu hru, ale to ještě pořád neznamenalo, že jsme neměli šanci, ale v druhé půlce jsme prostě odešli asi mentálně, nebo nevím, jako možná prostě ta koncentrace někam spadla, nepodařilo se pár věcí a dopadlo to, jak to dopadlo. Já si myslím, že ten výsledek je pro nás jako zbytečně tvrdý oproti tomu, co se tady odehrávalo, ale prostě takový je fotbal a jako nadšený z toho určitě nejsem, ale prostě budeme se dívat na další zápasy. Výsledek nemluví o tom, jak ten zápas probíhal, nebylo to rozhodně tak jasný, jak ten výsledek vypadá. Já díky Aligátorům za to, jak celý zápas makali, jak hráli, protože to nebylo vůbec jednoduchý. My jsme na ně byli nějak připravení, ale tu první polovinu to pro nás bylo trápení, protože jsme udělali strašných faulů. Fakt by mě zajímalo, kolik jardů jsme na faulech měli. Klukům mi trošku tekly nervy, přitom jsme nevěděli moc proč. Během pauzy jsme si dali takový restart. Říkali jsme to, že prostě musíme se dát restart hlavně v hlavě a od té druhé poloviny hrát v klidu, nedělat zbytečný fauly, opravdu zbytečný fauly, který jsme dělali v té první polovině, a to se nám dařilo. Takže já jsem na kluky hrdý hlavně za ten obrat, že v tom prvním poločase nám to, jsme byli nedisciplinovaní a pak jsme se dokázali otočit a hrát seriózně. Takže to pro mě jako pro kouče nejdůležitější.